Dobrý den, vítám vás u krátkého tutoriálu, jak sledovat citronovo video. Prvním krokem je otevřít oči. Druhý krok, nedívejte se na citrona. Mohlo by to být pro váš zrak velice škodlivé. Avšak nesmíte se ani bát mi věřit a ve správnou chvíli oči otevřít, jinak byste přišli o ty nejlepší chvíle. Takže prosím, otevřete oči za 3, 2, 1, teď! A nyní jste slepí. Užijte si video. Takže nazdar creepře, já tě zdravím u dalšího videa, tentokrát však... Jo, jste tady taky! Takže nazdar lidi, já zdravím u dalšího videa, tentokrát však opět u CG Craftu, však opět, kurč si to jde dohromady, nicméně jsem rád, že CG Craft je zpět, abyste to pochopili, teď dlouho nebyl, protože jsme to přiváděli na novější server, přidal jsem tam pár modů a krom nich, krom teda jako včetně nich, i Optifine, super, a tam už nás čeká jedno malé překvápko. Ale nevadí, ale tady je taky překvápko, jak vidíte, už jsem si to maličko vyzdobil, maličko, tohle tak nechám usušený, protože z té to nepřidává nic, téměř, už tady mám dokonce i, no tak tady zrovna ne, ale tady mám dokonce žroutok a to úžasné, dokonce tady mám už přidané nějaké jídlo, takže super, a rovnou si to vytáhneme, protože máme hlad, i jako vlk, i když vlka jsem tady ještě nepotkal, ale až ho potkáme, jistě, a ho pošleme za kárkulkou, nemusíte se to obát. Jo, a taky jsem vám chtěl říct, že dnešní díl by mohl být velice super, už jen kvůli tomu, že jsem před ním navštívil takovou tu velikou keramickou mísu a nebylo to pítko pro ptáky, takže už vám určitě došlo, co to bylo. A podal jsem tam úžasný výkon a mám z toho dobrý pocit. To jsem se panečku rozohnil. No ještě ne, ale počkejte, však ono to přijde. Dejte si čili papričku a tak za 6 hodin vás bepálit zadek. A toto přijde, to se rozohníte panečku, takhle se musí natáčet, než bych to tak dělal. Sakra, teď se vám prozadil svoji tajnou metodu. No, nevadí, ta, nedělejte to, je to nepříjemné, já to neskoušel, ale typuju. Dobře, takže udělal jsem si tady tyhle ty skříňky, které jsou naprosto nevýhodné, protože mají méně prostoru než truhla, ale zase aspoň dobře vypadají, takže jsou vlastně výhodné, já jsem jim křivdil. No nevadí, kraftí se takto, abyste to budoucna věděli, a jinak, jo, vy jste chtěli... jednak jak se otvírá crafting písmenem G, a druhak jste chtěli, jo, rozšířil jsem tady trošku zahradku, je tady ten creeper, doufám, že už sakra ne. Maličko jsem rozšířil zahrádku, zase jsem tady nové věci, takže jo, my jste chtěli vědět, aspoň někdo teda, jak se získávají semínka ze země. Tak vidíte, to mám jaksi, jak bych to tady zničil, ale v podstatě to není zničené, ale je to udělané motikou. Mám tady, jo, mám to tady, super, takže takhle, děláme si železnou motiku, jelikož kamená dřevina nejde, to už jsem mám taky jaksi pravil. A tady se získávají semínka jinak než v těch předchozích verzích, protože tam se ničila tráva, jak jsem vám ukazoval už v nějakých těch prvních dílech. Dobře, pan větrník se nám tady přihlásil, takže vám ho ukazuju, je tady takový větrák. A když tady uděláme zeď z větráku, tak už sám sem žádný kivůvek nedostane, protože kivůvek nám tady přichystal takové malé překvapení, ale já už ho uhasil. Ale potom třeba uděláme zapalovač a udělám mu radost a skočím do toho, protože pravděpodobně čekali, do toho skočím, a nebo to měl být koš, to jsem vážně nepochopil. Nevadí, ale tady diamantovou tuniku zničenou, aspoň že tak. No a máme taky něco. Kotik! O, úžasná hra, ale to je teďka jedno. Dobře, takže jak to získá? Už se to nezískává ničením trávy, ale musíte zorat jaksi zem, u které není žádná voda, takže motika se daleko rychle zničí, ale to je teďka taky úplně jedno. A jahody otrháme hnedka sníme, protože samozřejmě bych z toho mohl udělat džus, ale proč bych dělal jeden džus jedné jahody, to by přece nemělo vůbec žádný. Vlastně to by bylo docela výhodné, koupil bych si v Tesku takovou tu maničku, tak za 90 korun nebo kolik touhle dobou může stát? Touhle dobou tak 60. No, to je jedno, udělal bych z toho takových 3 mošty. Víc ne. V těch vaničkách toho za stolik není. Ale to je jedno, ještě to mám ze zahrady. No, to je jedno. Co se nám padlo? Mustard. To zní jako jedno sprosté slovo. Cantaloupe. Sakra, co to je? No nevadí, klidně mi to můžete napsat dolů, ale já si to stejně jednou přeložím. Na smrtelné posteli. Budu vědět, že jsem vám to slíbil, že si to přeložím. A na smrtelné posteli řeknu, synu, počkej, brzy ti řeknu kód k našemu rodinnému sejfu, ale nevím, si musí najít překlad této věci. O, pomerančo granát, ten mi to sem dají. Jo, jinak vyrostly nám dole ty ovocné stromy, že úplně suprové. Schovávají se nám pod ně zombíci. Úžasné. Dlouho jsem nedočil, vyšel jsem ze cviku, ale nebojte se, já se o to brzo vrátím. A hlavně je to tím, jak se mi plete do všeho slovenština. Je to nádherný jazyk. Ale když to skloubíte s češtinou, tak při nejmenším
Máte jistotu, jestli z toho nevznikne ruština, maďarština, polština a další jazyky, ale v každém případě čeština a slovenština je super v tom ohledu, že je podobná tomu druhému jazyku a že si teda navzájem rozumíme, můžeme se spolu pářit. Úžasné, zase respektive, kdybyste mi nerozuměli, teda ne zrovna mě, já nejsem žádný sexuální delikvent, ale to vy ještě nemůžete vědět, protože jsem ještě nedost, jak si nedošel k tomu, co jsem vlastně chtěl říct. Kdyby vás náhodou někdo přepadl v parku a jenom vás tak jako žádal o to, jestli mu nepovíte, kudy se vychází z toho parku, že se tam jak si ztratil, tak samozřejmě jednak si můžete říct, že to je úplně blbec, protože ten park samozřejmě má tak 5 na 5 metrů čtvereční, větší parky většinou nenajdete, ježmaré, to jsem klepnul do myše. No to se většinou dělá, že se klepne do myše, no to je jedno, a přitom byste si mysleli, že vás třeba chce to proplesknout, víte, jak jsem to myslel, jakože víte to, a to, a zavolali byste ani policii chudáka, ale my máme prostě super Češi a Slováci, my si rozumíme, my si můžeme přepadávat a propleskávat v parku pořád a je to úplně v pohodě. Ještě si navíc, jak říkám, rozumíme, je to super, tak bychom si možná mohli dát sloupy. Sloupy sem dáme, sloupy, nejsem hloupý, dám sem sloupy. Dám tohle, tak a honem rychle z tohohle, něco super, máme tady nějaké sloupy? Tohle není sloup. Zkusíme tohle? A uvidíme, jaké to bude. Počkat, to nejde vyměnit, ale takhle. Tam. A spojilo se to. To nevypadá zas tak špatně. No v každém případě přemýšlím nad tím, že bychom si možná někdy mohli udělat i střechu. Ale to je ještě daleká budoucnost, nemyslete si, já nejsem zase takový pilný člověk, nevadí, ale tady ten sloup dáme určitě až do země. Super, jistě jsme ztratili jeden blok navíc, ale to nevadí, skrze úroky se nám to jistě vrátí. Zavolejte i hned a dostanete k tomu propisku zdarma. Kam máte zavolat? No z okna samozřejmě, a kdybych vás neslyšel, tak tu propisku nedostanete, ale to má být napsané malým písmem, byla, ale já na to určitě zapomenu, tak vám to říkám, protože chci být k vám upřímný a nechci vás nutit, abyste takhle se přiblížili k obrazovce a vám tam potom dal nějakýho strašáka, který by na vás vypav. Jako jsem to kdysi udělal v Amnézii, ještě bych ji mohl určitě natočit. Nicméně tohle se rozhodně hodíme sem. Pomarančo granát, úžasné, ale z toho asi nic dělat nebudeme, protože je stejně jenom jeden. Je sám. Nejhorší osud ovoce prostě zůstane, když zůstane samo a nemá žádný druhý citron na rozmnožování. Když pomeranč nemá citron na rozmnožování, tak to je špatné. Včera jsem si jedl pomeranč, měl jsem úplně superový pomeranč, původně měl oči, dostal jsem ho totiž v Bratislavě. Děkuji slečně, která mi ho darovala, včera mi vážně chutnal. Nevím teda, jestli je úplně normální jíst dárky, které mi někdo dá, ale v tom případě vím, co určitě normální není. Není úplně normální, jo, funguje to i s itemama. Jak to šoupe, panečku? Jak to šoupe? Jo, není úplně normální ten pomeranč schovávat navždy. Jako, jestli mi dáte dolů nějaký návod, že to má rozptyl jako brokovnice. Broukovnice. No, to je jedno. Jo, víte, taková ta malá na pavouky, víte, jak to střílí sůl. Ale to je jedno, to se myslím prodává na mega dárkách, nebo je. To je jedno. Když mi dáte dolů návod, jak se připravuje takový ten roztok, jak v tom nic se nezničí a prostě uchovávají se v tom i lidské orgány a takové věci, a nebude to moc nákladný, než tam napíšete vosk nebo jantar, nebo ty jantary je to vosk, nebo něco, nebo ty vosku je to jantar. To rozhodně mi moc nepomůže, protože jantar v skutku nemám a hlavně nechci si pořizovat takový ty pravěký stromy, co produkovali tutu pryskyřici, brokolici. Nevím, co se na to ještě rýmuje, co se rýmuje na brokolice, brokovnice, no vidá, když jsme o ní mluvili, já jsem na ní úplně zapomněl, na chudáka, nevadí, ale rovnou si z toho uděláme džus, granátový džus, no granátový zrovna ne, tak super, takhle, tak já musím střádat totiž teďka velké zásoby jídla, až se budem zase vydávat do nějakého dungeonu nebo tak něco, ježmarjo, a z tohohle si ho nemusím udělat další, pro pána Jana, citrona, ty si to málem pokazil, honem, takhle sem to dáme, super, ježmarjo, to jsem zase něco vyhodil, to není vůbec hezké, jak já to dělám, nevadí, a motičku musíme i hned, jde to otevřít i takhle, super, motičku hnedka vyhodíme sem, dam, jinak, dneska krom toho, že jsem tady chtěl s váma rozšiřovat farmu, což se mi jaksi povedlo předtím, než jsem začal natáčet, já jsem holčíkovný člověk, tak, já ho sníme, z jedný džus neuděláme, jak jsem už řekl. A proč to roste tak rychle? A doufám, že už to budeme mít brzo vysoké kaře. No, budeme se teda podívat, co tohle vlastně máme za ty ovocné stromy, po případě to otrháme a potom se ten pravděpodobně i šmrdět, že to tam jako má být. Nějaký negrbak, ať to má být cokoliv, nezajímá mě to. Nevadí, ne, že bych chtěl já jako někoho urazit, samozřejmě. Usain Bolt je super. Eddie Murphy je super a ten pan, co hrál toho, Roma v Kameňáku 4, byl taky super, ale Kameňák 4 už se mi zase tolik nelíbil. Teda jo, zpočátku jsem od toho čekal poměrně hodně, ale bohužel ten konec nebyl úplně jako nejlepší, ale v každém případě ten film snad doporučuju a navíc si myslím online na YouTube, víte, to je takový ten portál. Portal 2, taky super hra, ale ta je jedna důležité, že už to máme ta otrhání strašně moc rychle. No vidíte teda, že tady byl mangovník, tady jsou třešňovníky všude a tady jsou ještě jablkovníky, jabloně a třešně, nebojte se, já tomu rozumím, já jsem hotový kozel zahradník.
Úplně úžasný citrone. Počkat, sem jsme myslím ani minule nešli. Že ne, nehlídkalo od... Já si myslím, že tady něco... Ne, já vím, proč jsme se nešli, ono je to slepý. Dobře, počkat, možná si zapneme smooth lightning. Máme ho vyplý, že ano, já jsem to čekal. Tak máme aspoň to minimum, aspoň něco. Hnedka to vypadá líp, panečku, akorát bych si možná někdy mohl vytisknit monitor. No, nevadí, připomeňte mi to, pošlete mi SMSku. No vlastně, mobil je jedna z věcí, kde mě fakticky nikdo nezastihne. A když mi někdo na mobil napíše, tak to je většinou operátor, a to si stejně přečtu až po týdnu. Já jsem hrozný, já prostě mám mobil, jako docela super je mobil, ale mám ho spíš jako takový drahý budík, stejně se pořád napočí. Ježišmarja, už to se nám tam chybí nějaké čanky, no to si děláte legraci, ale aspoň to běží plynule, to je důležité. Minule jsme se vydávali tam tím směrem, tam je ten dungeon, tam tím směrem, tam byl taky ten dungeon, ten druhý dungeon. A tentokrát bych se zase rád vydal tudy, já jsem čekal teda, že nám daleko víc času zabere ta příprava skříněk a ta farma, ale bohužel nedalo mi to, musel jsem to hold udělat předtím, ale ta jedno, já, ježišmarja, pták, no to je, o, hruškoň. Bereme, všechno bereme, ruškovice zdravá a hlavně zdarma, proč vlastně ne? Měla, na každý strom by se měla vyšet cedule, prostě utrhni, ale zaplat, jinak ti utrhnu a to bude dostatečná částka. Vystavím si to na poličku a ještě předtím to napustím tím roztokem, o kterém jsme mluvili, ale sakra, já nevím, jaký to je. Ale vím, že takový existuje, jsem si jistý, že takový roztok musí být, protože jak jinak by se přece odolávali, uchovávali tam ty... Věci na krbu, vystavený, a to bylo taky v nějakém filmu, tam byl taky pán, co si to vystavoval na krb, no to je, vystavoval, no panečku, to je náhodný dvojsmysl, palma? Co tady dělá palma, teď jsme u vody? Palma je přece suchomilná, a proto bývá u moře, citróne, ale ono taky, že jo, palma vydrží určitě tam, kde není voda, ale radši je tam, kde voda je, to celkem chápu, já bych bez dobrý vody taky nevydržel, já prostě nemůžu pít nějaký ty šťávičky. A zrovna piju čiu z panečku. No to je jedno, ale dobrá voda, ta degeneruje a vidíte, že mě ne, já jsem úplně zdravý, já to vypiju pořád a je to na mě znát. A nebo určitě není, já jsem naprosto normální člověk. Není nějaká pažina? No to jsou vrby. Vrba jíva. Že by? No, vypadá pěkně, o konci houby tam jsou, doufám, že tam mou nějaký halucinogení. Co je tohleto? Koření? Tady tam? To je špenát? Mám to chápat jako špenát? Asi to je špenát. Spice, já si myslím, že to je špenát. No to je jedno, určitě z toho potom něco uvařím a chtěl by to taky sebou ještě víc jídla tahat. Já dobrá joda, panečku, já ty slova dobře přehazuju, já jsem takový mixér. Nevadí, tohle je taky špenát? Jo, všechno to otráme, jo, možná je to bude koření nějaký. A jedno, já vím, že jsem o tom s vámi už jednou mluvil. Ale dobře, zůstaňme u toho, to je špenát. Pepek námořník, ha. Já jsem věděl, že si vzpomenete, nevzpomněli jste si, nevadí, vraťte si to, teď už víte, co to je a můžete dělat chytrý, že vám to došlo, ha, ha, ježišmarja. Kibubko, ty jsi mi udělal radost. Kibubek jsem přidával nový módy, já už jsem se o tom s ním bavil a on jsem přidal i tohle. Radši bych si žel za dveře, já se saltávám, nechci vám moc řvát do mikrofonu, ale z tohle mám fakticky radost. Tohle je super mod, můžete usekat prostě palice, ručice, nohice, nohavice, chci tu useknout nohavici, dej to sem. Nohavice, říkám, nohavice, nohavice, noha nejde jo. Ty si vybírali nohu, prostě nejde useknout, jedno se mi to určitě povede. Ty máš helmu, myslíš, že ti to pomůže? Nepomůže, přijdeš oni. Panečku, to bylo rychle. A je po helmě. To není moc výhodné. No nevadí, praštím tě pánví. Oh, haha, ještě druhou ruku. Wow, ještě. No teď už nemám do prsíčka. Ještě prsíčko. Ještě prsíčko. Ještě prsíčko. Další prso. Oh, helma padla, panečku. Unbreaking 2, protection 2. Proč vlastně ne? To je krve, panečku. Kup si vložky. Nevadí, na to bych neměl dělat vtipy. Nevadí. I citron má své dny, už barja, budu se na to muset zvyknout, ono teda jakože se mi to, jde to odsunout, ono mě to i zdržuje, když skrz to chodím, já jsem s tím tím modem nikdy nehrál, já jsem to pouze viděl v nějakých modpackách, viděl jsem to na videích, ale nikdy jsem s tím nehrál, takže já se na to budu muset opravdu zvyknout, to bude bugovat, určitě to bude bugovat, já už to, co to je? Divná růžová kytka, v divným? Ne, tohle není divný růžový biom, tohle je nějaký třešňová, jo, ale nevidím tady žádné třešně. Jsou tady jenom tyhle ty třešně bez třešní. Jde to i u vás, pánové, useknout ruku? Dej sem ruku! Dej sem rukou! Ježišmarja, že jsi s ním panečku obešel, nevadí, ono vás tady je, ježišmarja, enchantlý zombík,
Mám to chápat tak, že jsi enchantnutý? Ne, ty jsi se jenom narodil trošičku jiný a teď využíváš to, co ti příroda nadělila, že jo? Přiznej se. Jo, honem z toho rychle něco vytáhneme, třeba tohleto. Musíme se... Ježišmarja! Fú, jde to i u tebe? Hlava? Hlava, ramena, kolena, palce. Ježišmarja. Ho, on se odteleportoval? No, pořád lepší, že by mi ukradl meč, protože je to můj jediný meč, který sebou nosím. No nevadí, kravička, kdo ví, jestli to taky. Počkat, on je tady pod stromem? Je tady pod stromem, to bude pro nás jednoduché. No nicméně, teďka vyřadíme tebe. On je šupik šup. Tak super, teďka už bys mě nemusel otravovat. Super, dokonce ani neotravuješ. Oh, ježiš, ty jsi bez hlavy. Enchantlej zombík bez hlavy, kde sedí, jako uchovávají ty vědomosti. Jak si mě můžeš pamatovat, že jsem ten, co tě napadl? Ruka pryč? To se mi líbí. To se mi líbí, že můžu osekávat i takovýhle ty. Já jsem hotový zahradník, panečku. Kdybych měl nůžky, utřinu ti něco jiného. Šmara, kde jsi? Kam jsi zmizel? Mám málo hunger barů, budu ti ubírat málo životu, počkej chvilku. Ve tvém zájmu, bude tě to míň bolet, když tě dám míň ran. Nevadí, já tě stejně zmlátím. Ježišmarja, nechci umřít, ne, běž pryč. A počkat, ono vás je víc, pánové, to se mi nelíbí. Ježišmarja, musíme ho nepryč, ne, já umřu. Kdo to tady takhle nechal? Však počkej, až ti ho hajnej ustřelí. Ptáci blbý, takovýhle věci dělat. No nevadí, no, někdo hold neví, do čeho píchnout, no, nedá se nic dělat. Dobře, takže určitě tudy a až do Cherry Biomu, pokud vím, že jo. Tohle savana, nebo co to jako má být? No, to je jedno, nemáme to zkoumat. Ježišmarja, já jsem čekal, že dopadnu do vody. No, já bych nebyl dobrý skokan, ale určitě bych byl dobrý plavčík. A rozhodně ne, když mi někdo usekne nohu, to ne, nikdo není dobrý plavčík bez nohy. I když, já samozřejmě budu bránit vašim snům, pokud chcete být plavčík bez nohy. Projdete jí v masně, tam využil všechno. Nebo kde ještě? Jo, ale pak přijde potravinový inspektor a bude to úplně v háji. A ještě, že na novu nekoukám. No ale stejně o tom vím, to je zajímavé, jak ta nova pronikla do mozku nás všech. Jestli někdo z vás řekl, Citrone, co je to nova? Jste šťastný člověk. Nemusíte mít manželku a krásný vztah a všechno. Počkat, co je to tamhle? Nějaký divný cobblestone. To si tady jako někdo něco označil, nebo to má jako znamenat, že tady je nějaký dungeon nebo něco? Nějaký dungeon? Ne, ono vlastně někdo psal, že bosové pokládají takhle občas bloky, když možná jestli někdo něco značil. No to je jedno, aspoň už jsme tady měli nějakého souseda, což by bylo také superové. Jo, a píšete mi o vstup na tenhle ten server, protože přeci jo, modpack si můžete stáhnout, jo, ale žádný server na to teďka není. Tak já bych vám jenom chtěl říct, že jsme se s Kibukem tak jako domlouvali, jak by se to mohlo udělat. A pravděpodobně soubory k... já doufám, že ty svoje věci najdu. Soubory k tomu, abyste si mohli udělat vlastní server na CK Craft, předáme nějakému velkému hostingu a ten TAB ty servery poskytovat, takže každý by měl moc mít vlastní server, pokud to jo, tady jsou dokonce XPčka, no tak aspoň vím, že teda to bylo někde tady, jo tady, o oh, hrobeček, úžasné, a málo XPček, no nevadí, tak to teda zboříme, proč si dělají dva hrobečky, nevím, jo už vím, protože tady jsou dva mody na hrobečky, čím víc modů, tím víc Adidas, čím víc hrobů, tím víc taky Adidas, všeho víc Adidas, tak dobře, tohleto, tohle mě štve, nevadí, počkat, tohleto, ne, Shift B, jo Shift B, super, pick up automatically, co to má být, to je něco nového. Jo, jakože to má, jasný, že to má sbírat do batohu tyhle ty věci. O, počkat, tady mám ještě nějaký věci, tak to si musíme rychle pozbírat, to bych na rád, kdyby se mi tohle to despawnulo. Nevadí, tohle tady tak klidně nechám, slime by zombie, ale to nebyl normální zombík, kazíš mi jméno, hrobečku, blbečku, no, nevadí, dobře. Měli jsme se to tady trošičku uspořádat, jo, ale jak, co? No, nejlehčí uspořádávání na světě je prostě takhle si srovnat tenhle ten základní hotbar. Prosím vás, sledujte mě, opravdu pokud se v tom ztratíte ty, tak potom už se v tom nezorientujete. Takhle si srovnáte ty základní věci. Když máte srovnané základní věci, zmáčknete shift a začnete klikat. No dobře, tak to nebylo moc dlouhé, ale nevadí, já tady mám tudíž ještě další věc. Úžasné, já jsem si můžu už schovat jídlo dokonce. Super, počkat, něco bychom si tady, ale tohle to si tady necháme, dobře, takže takhle to uděláme a jenom to si potom uklidím takhle. Ještě něco? No tohle se já taky jíst, ale to tam dávat nebudu, ještě by se mi od toho všechno zkazilo. Já jsem na to schýlé maso, ale zlý. Ne, nemyslete si, pokud jste schýlé maso a odebíráte mě, a nebo mě ani nemusíte odebírat, vás mám rád prostě. Jestli jste se dokoukali do této části epizody, napište dolů do chatu. Tam není žádný chat, Citrone. Napište dolů do komentářů slovo tatarka. Tatarka s párkem, párek s tatarkou. Prostě, co se vám příčí, to tam nepište a co se vám líbí víc, tak to tam napište. Panečku, co je tohleto za bájom? Pro pána Jana, tohle to má být nějaké... To je orel? To je orel! Jo, tohle to jsou ty bloky, co jsem tam našel, panečku. To byl určitě nějaký Enderman. Je mi to jasné. O!
Fialová houba. Že by ji tady nechala Líla, co to dělá? Oh, taštička na houby. Nepotřebuji taštičku na houby, protože já houby co? Já houbím. Takže taštička je docela na prd, protože přeci jenom, než bych to vyndal z taštičky, tak bych umřel hlady. Tady to opravdu tak funguje, tak musíte jíst non-stop. Non-stop, jo, tohle si vyndáme určitě, tohle zase prostě dáme nahoru. Ale musíme si, já to je super, jsem to tam naházel, ale já bych si to spíš naházet sem. Kiwi budu taky určitě pěstovat rád, no, nevadí. Tak ho, vypijeme ty třešňové džusy, nechtěl jsem je pít, ale když jsme v tom třešňovém majomu, za chvilku přelezeme do toho, do Irska, tam je takhle krásně zeleno. A černo. A to je tematické, nevadí, zeskočíme si dolů. Dobře, hustý, jste tam přežili, chtěl by to nějaký lepší bodky. Jož, Marek, kde mám kalhoty? Ztratil jsem je? Jsem je tam určitě nechal. No co, nevadí, nebo že by se zničili, je to možný, to je vlastně úplně fuk, my si potom uděláme vlastní sněh, už budeme mít brzo diamanty. Já se omlouvám, ale mě se vůbec nechce jít s váma minovat, protože jste je podzemí je taky strašně moc věcí. Tak jo, pokud chcete v další epizodě můžeme jít minit, bylo by to super, ne na minuj, na minuj sice taky budu ještě točit, ale jak už jsem nedávno napsal jednomu člověku do chatu, je to takové zalévání květin v opuštěném domě, protože přeci jenom na tom minuju už tolik lidí nehraje, abych tam teda jako rozhodně chtěl ještě. Jsi divnej kuň, takový hranatej. Minecraftu. Jak tady může být něco hranatýho? Na Mainu už je to takový, jakože tam moc lidí nechodí. Já bych to sice moc rád točil, protože přece jenom to ta série, co mě dostala nahoru, jo, je to super, ale když tam prostě není za tolik lidí, což tam nehrajou takový lidi jako Ježich, Ježich chudák, teďka už teď stejně moc netočí, no. Ale nevadí, on, doufám, že zase začne, fakticky mě to mrzelo, protože toho jsem slova moc rád, prostě to byl v dobrém slova smyslu úchyl. V dobrém slova smyslu. To je jako, že mi párkrát někdo napsal, ty seš ale debil. Teď jsem si to vypípil sám, to jsem maličku šikovný, abych si to nemusel potom ježišmarja, pípat ve střihu. Ježišmarja, toho ani nevolej, ten ti to všechno sní. Aha, nechtěl jsem ho urazit chudáka. Hlavně, když u mě mám odběr, ani nemusím jít, já mu to odpustím, co je to tamhle. Haha, nejsem hloupý. Jména loupých na všech sloupích, já totiž moc dobře vím, co je tohleto. Tohleto je, vážení diváci, písečná kláda. Ne, není to písečná kláda, jmenuje se to písečný worm. Worms, super hra. Pamatuju si, jak jsme to hráli v družině. Armageddon, panečku, to bylo nejpopulárnější. A potom jsem si musel kvůli tomu koupit čtyřku. Worms, to byl ten 3D Worms, taky super věc. Nevadí, v tom případě, ježmarja, písečná kláda se probudila. Jaký faraon ji tady nechal? No jste trencle a neupadne vám. V pořádku. Další, já nevím, že další kláda na holení. Citronet, ale to je docela dobrý náhodou, další kláda na holení. To je dobrý, to se mi povedlo. No nevadí, v každém případě, vím, že jsi ohrožený druh. Ale zabiju tě, když nejsi škláda. Zabiju tě, protože si potřebuju vzít tvoje. Ne, ona mi padla hlava. Na hlavu to dát nejde, nevadí, ale to se stává fakticky málo kdy, aspoň by se to mělo stávat málo kdy, ale dobře, když se to stává často, nevadí. V každém případě můžeme si to potom vystavit, tady taková pěkná zeď, dáme to sem. Nádhera, to si potom určitě doma vystavit, dej to sem, šupity šup. A radši bych třeba tučňáčí hlavu. Nevadí. No, jinak čekal jsem, že se mi stane to samé, co Kibubkovi, protože on v prvním díle jak si taky zabil takovouhle písečnou kládu a vypadlo mi z toho nějaký enchantovaný brnění. Tak jsem třeba čekal, že taky mi takový štěstí. Ne, to víte, že ne. Prostě on to neumím skládat jako Kibubek, nedá se nic dělat, nevadí. To je nějaká prérie, ne? Nebo co to má. No, i když to je vlastně jungle dřevo. Tak kdo ví, co to sakra bude. Krokodýl! Dandy, super, dandy. Já vím, že už o něm moc nemluvím, ale i tak, nevím ani, jestli ho znáte. V mých doporučených kanálech je spousta lidí, dokonce i spousta začínajících let's playerů, minimálně tam nějakou dobu byli, vždycky než dosáhli třeba 1000 odběratelů, potom se vydal pryč, protože už měli nějaké rozjezdy. Jo, kvůli tohle to sbírám, protože si potom chci udělat tyhle ty bodce a taky pasti na medvědy. Jo, ty to vlastně dělat taky, že ano, z tohle myslím, jo, pasti na medvědy a nějaký kanon na itemy. A to je teďka jedno, sakra, bych se potřeboval vysmrkat. Ale víte co, kvůli vám to co? Vydržím, když už jsem byla na keramické míse a tam jsem to nevydržel, vydržím aspoň tohle, protože jsem chlap a ten nemusí smrkat, ten se utře do rukávu a pokud nemáte rukáv, utřete se do přítelkyně jeho rukávu a pokud nemáte přítelkyni, kupte si rukáv. Poslední rukáv, který jsem viděl, byl můj, super, nevadí, co jsem vám to chtěl říct? To jsou věci.
To ne, to nejsou věci, to je skleróza. Skleróza je nemoc, to není věc. No možná je to bambusový les. No tak tam možná byl nějaké pandy. Kung fu pandy. A zase jsme u World of Warcraftu. Vlastně, já jsem s vámi o tom ještě nebavil. Já jsem totiž tenhle ten díl už jedno zkoušel natáčet, to už jste určitě pochopili, vy jste totiž chytří. A tam jsem vám to myslím říkal. Nevím, jestli vám to říkal teda už v této epizodě, ale určitě jsem vám to chtěl říct, že jsem se teďka vrátil k Warcraftu. Pandaria, já jsem takovej vůl, proč jsem si to stahoval? Když si tu hru koupíte, tak se taky stahuje z internetu, takže si hnedka nemyslíte, že jsem pirát, i když teda jakože umím pár hymen pirátských a mám rád Jacka Sparrowa, ale rozhodně mu nebudu líst do zadku. Nevadí, v každém případě velice vám děkuji, že jste koukali epizodu, pokud se vám líbila, určitě budu rád za palec dolů, pokud se vám nelíbila, budu rád za otočený palec dolů, a v každém případě, víte, nechci vás omezovat, takže pokud se vám to fakticky ta epizoda nelíbila, tak ten otočený palec dolů klidně můžete otočit víckrát, ale jakože to víte, no, jedno je málo, 10x moc, 5x to co dělá celou noc, takže díky moc za pozornost a čau čau!